Tak 3, 2, 1, teď. Pojďte na to! Ty kráso, jak padaj už. No, jak hořej. Jo, kámo. Tady se zabili pádem třeba. Jak oni nejdou vůbec kolem na sebe, co to je? OK, že čau lidi, já jsem Kůča. Já jsem Cezomen. A já jsem Hestrej. A my vás vítáme. U dalšího videa z Minecraftu. Dneska tady máme druhý díl z vojáků, budou bojovat obří armády proti sobě. Minulej díl nevyhrál to náhodou hashtag, Hestrej. Hashtag vyhrál hashtag. No, vyhrál jsem. Jo, a minulý díl se vám docela doslíbil, takže pojďte sem dát znova lajky, budeme rádi, aspoň uvidíme, že to má cenu točit. Znova 2000 lajků jako minulý. A budeme pokračovat, když budete chtít další díly. Dneska tady máme trošku jinou arénu, dneska to bude takový víc, jako trošku možná i, jako takový, řekl bych trošku o štěstí, protože vlastně ty vojáci budou padat tady z tohohle, z týhletý, no, jak se tomu říká, kluci? Plošiny? No plošiny, ne úplně, tam ta roura. A oni budou padat sem na tu plošinu a tady potom jsou třeba bloky, kde můžou propadávat do lávy, takže to bude takový zajímavější. A štěstí víc teda, bude to asi víc o štěstí, no. Ale kučo, už nám tady hoří stromy, tady byly všude stromy, už tady žádný. To si děláš srandu, ty tady předtím, než jsme... Cz? Jak? No, já nezapál, tady jsou bariéry. Ono to šahá i přes bariéry, ten plamen. Asi jo. Lidi, tady byly všude stromy, to si děláte srandu, pojďte. A no, teď mu hoďte, vlastně, ježiš, jak se to jmenuje, mě vypadl název tohohle, jak se to jmenuje, Fire Charge. Jo, to je od toho Gasta, ne? Nebo máte Fire Charge hozenou? Jo, už jsem to hodil. Máte to všichni? Lul. A jo, má rukavice. Sebral to? Má jednu rukavice. Tak jo, souboj číslo jedna, hoši, můžete to startovat. Tak hashtag odstartuj to. Tak jo. Co zase bude tu? 3, 2, to dopadne. 1, 5. Ty mám je fakt už zbyl. Teď. Okay. Tak pojďme. OK, a oni se trošku, jak počkej, si... Počkej, ale můj se bude tady nahoře, hoši. On ten jeden spadl, on ten můj spadnul. Ne. Ten můj furt žije. Jakam vodlí ten můj? Já jsem ten vyhrál. Můj. Jak se ho punchnul pryč? No jo no. Můj kam zmizel ten zelenej? Ty prostě vodlít někam, do té lávy. A můj taky spadnul. Počkej, já mám nápad, uděláme tady ještě jedno a ohraničíme to, aby nepadli hned. Ne, nech to takhle. Ne, já jsem prohrál, moc spadl. Takže jsem vyhrál. Jo, vyhrál. Ale můžeme teda dát znova, počkej, pojďte tohle zabít. Ale a pojďte dát jenom na tohle jedno kolo takhle. Jo, Hestregu, dej si tam bot. Já mu tam. Teď. Okay. No a tak běž. Nudí? Běž. Čup. Oni půjdou, ale až za chvíli. O, už se, ne! To je můj dobrý. Spadnul. Já se snažil toho měl popostrčit, protože mu se nějak nechce. A tak běž ty lonochů. On půjde, ale. Hej, ale on nechce jít, tak počkej. Kámo, on spadnul, ten můj zase. Já ho dostrkám. Jo, jak ho strkám, OK. O, ten můj skočí. Kámo, ne, on ho odpinknul. Jako punch. Takže vyhrává Cezemenův, no. Okej. Okay, tak já dávám Cezemenovi vlnu. Hashtag hoď se ještě prosím tě trošku. 3, 2, 1, teď. Pojďte na to! Ty kráso, jak padaj už. No, jak hořej. Jo, kámo. Tady se zabili pádem třeba podle mě. Oni se fajtí i nahoře, hoši. Oni se bydlí i nahoře. Jako my tady vyhrávají nahoře. Nahoře vyhráli zelený, jak to vypadá dole? Dole taky. Dole taky zelený. Taky zelený. Cože? Kámo, koukej ty zelený. Kolik jich zbylo, co? Ty zelený neumřel nikdo. Pohodička. 2, 1, teď. Ty kráso. Všichni spadli dolů, všichni spadli. Tohle bude hodně, kámo, prostě jak se říká. Vypadá, že červených je tady nejvíc, prostě. Já mám pocit, že i modrých tady není málo, nebo je? Je, já nevím. Ale vy se nezabijou, vy se prostě strkají dolů, všichni vidíš to. To je dobře. To není možná dobře. Jak tam jste vše málo? Kámo, ten můj byl tady poslední, to je hrdina. No to tři, Přeši, tři mám, to je můj poslední. To je poslední můj kámo. Jo, ne! Jednoho tam mám. Počkej, ne, pojď! Co si děláš, srandu? Není někdo nahoře. Nahoře ještě jeden červený, by the way. Kámo, na jednoho, ty vogo. Nahoře ještě jeden červený. Nahoře ještě jeden červený. Tohle bylo hodně vyrovnaný, jo. A to jsem, já jsem jednu chodil, tam měl 4 proti vám, tři. A prostě, že jí spadnu. Hoši, oni se mlátí dole! Pojďte se, slyšíte ty zvuky.
A jo. Oni se mlátí v té lávě, oni žijou. A jo. WTF, čum, oni se mlátí v té lávě. A jo. A jo. Slyšíte ty zvuky? Jo. Já vidím, jak tady hoří. Já tady kámo, WTF. Uká, kde se mlátí? Tady je pod náma jeden. Počkej, já se dokoukl. Kámo, co to je? Tady vidíš to? Já nevidím, bohužel. Kámo, oni se tu mydlí, chudáci. No, ale tady už asi nezjistíme. A to už se nepočítá, že jo, tohleto jakoby. A to se nepočítá. Zase hodí strom, ne. Takže jste teď vyhráli červený. No jo. Je vidět skill, no. Dal jsi bot? Proč nemám dneska žádný bot? A teďko my se na jedno kolo to mohli ohraničit teda. Hranič to, no. Pojďte to na jedno kolo ohraničit. Já to ohraničím. Bude změna. Aby ta arena vypadala pořád trošku jinak, ale dáme do prostředka jenom tak třeba pro změnu dva ty takhle bloky, jo. Nebo jeden dáme, jeden do prostředka. Mě zajímá, co dělá ta kůže, abych tam chtěl nejradši hodit na ně tu kůži. No tak můžeme nahoře jako navrhuji, počkej. Teď dáme větší souboj. A ta slza, co dělá ta slza? Tak do... A ten. Poši, jo, tu slzu, kámo, dobře, uvidíme, tak dáme. Já teď nevím, jestli to dělá, ne, počkej, dáme to magma cream, dáme magma cream. Takže poslouchejte mi. Dejte teďko, ne, počkej, dáme něco většího. Dejte, počkej, celý inventář dáme 4, 5, 6, 7, 8, dejte celý ten spodní inventář 9x16, ať je to pořádný. To zase budou lagy. Celý spodní inventář. OK, jste ready, celý spodní počkej, inventář. Počkej, ne, já to někde spomnu, dejte, počkej. Kámo, to bude docela masakr, no. A já vám řeknu, co dáte, protože tohle to podle mě bude jako moc takový, jako by to bude až, to bude zlý tohle. A co to teďka máme dát? No uvidíš, ono... Kolik tady je, to zase budou lagy, kámo. A já jsem je omylem hodil, no přesto, ale to je jedno. Těch pár už je asi jedno. A hoďte všem magma cream, jo? A podle mě z toho spadne server, jo? Podle mě fakt z toho spadne server. Všem hoďte magma cream, jo? No. Máte, co jim to dalo? Máte pro všechny magma cream? No už to berou. Ještě ne. Jo, už taky všichni vzali. Všem hoďte magma cream. Jako i stack jeden? Nebo? No všem prostě magma cream. Jo, tak ať to mají všichni. Tady. Ono by se to nějak nemělo projevovat, jo, ale oni si to jako vemou. Ale nebude to na nich asi vidět. Jak to vypadá tady u vás? No jo, koukám, že se taky berou. To těch magma creamů tady. Já tam ještě hodím jeden stáček radši. A jo, jaký to nahrává těch staků. Já taky radši hodím teda víc. Já jsem dělal 3 staky teda. To tam, by mělo být OK. A podle mě z toho spadne server možná. A co to dělá? No uvidíte. No podle mě z toho, ono to z nich trošku dělá creepery totiž. Jo, no. Aha. A z toho fakt podle mě spadne server, no. Takže, tak já už jsem ready. Tak jo, startuju já jo, takže bojte se. 3, 2, 1, teď. Už jdou na to. Kámo, budou bouchat, až budou to, ne? Kámo. Kámo! Jo, nelaguje se to. Oudolej, tady tě je hodně. Ty kráso. Oh shit, cože, či ti bouchli? Jo, co? Kámo, vidíš jak bouchaj? Co to je? Kámo! Kámo to vyhraje Cezmen, protože jich má furt hodně nahoře. Yes, prosím, vyhrajte! Kuká, kdo je můj? No jo, hele moji, koukej, oni bouchaj, nechoďte tam, počkej. On když bouchne jeden, tak to prostě vybouchnou všichni ve okolí. Hele, tohle, Co? Počkej. Co? Kde jsem? Přežil někdo. Přežil nějakej, tady můj tvůj? Jediný! Lo, to si děláš srandu! On ne. Přežil fakt jenom jeden. To si, jo, asi jo. To si děláš srandu. Ale tak děkuju za bod, on skill, přežil jenom to. Jeden. To je skill, no. Hej, proč já dneska nemám žádný body? Tak musíš mít ten máš skill, no. Asi. Kámo, on to přežil prostě jenom jeden. To, jenom jeden. To je hustý, no. Ty ale co se mám tak já dneska nevyhraju, hele, pojďte tekon dát. Já chci tu slzu. Pojďte tekon dát třeba jenom jednoho a slzu, jo? Jednoho a slza, ne já jsem hodil... Jednoho a slzu. Já musím teďka zabít postupně, čekej. Jednoho a slzu a já bych mu už nic jiného neházal. A ta slza dělá... Nevíš. Uvidíš. A upgradeuje se nějak? Jo. A ono tohle, to taky... Není to vidět, a já potom chci ještě to... Už to mám. Jo, já si jdu vlastně přečíst, co dělá ta slza, protože já jsem to upřímně zapomněl. Nejsem si na 100% jistý, jo. No a poslední bych dal... Hele, slza dělá to. Aha. Jo, aha.
OK, OK. Jo, kámo, víš, co to dělá, ta slza? Jestli jsem to pochopil správně, tak ono vlastně, když máte, hele, tak tomu počkej, vemte teda tu slzu a hoď, nebo takhle, hoďte 16 vojáků k tomuhle jednomu ještě, jo? Hoďte ještě 16 vojáků a všem hoďte slzy a hoďte jim ještě ten magma cream, teda, no. No to jo. Tak jo, takže startu, 3, 2, 1, teď. Ne, já jsem to rozbil blbě, já nevadím. Kala, oni by se měli prej nějak oživovat, jo, tak nevím, jestli to zaregistrujete. No to jsme měli úplně nahoře sám, ne, prostě. Jo, oni se asi fakt oživili. Jo, oživujou se, hoši. Oživujou se. Když uhoří, tak se můžou oživit. A přemění se na svoji barvu. Na svoji barvu? Jo, když uhoří. Oni došli ty charge. Jo, teď už se nemůžou oživit, Já se snažím je nastrkat dolů, protože oni nechtějí dolů, já mám tady nahoře asi 5. A jo, what the fuck? Vy prostě nechtějí jít, vy jsou prostě líní ty mi vojáci. Vy prostě fakt nechtějí. Ne, moji umřeli, je to tady kůčovi už jenom. Já to nastrkám postupně, no, tak co mám dělat, tak to jo. Hele, dole jsem to vyhrál já, koukám, a doufám, že porazím se zemanou armádu. No, že asi neporazím. To by mi nesměli být líní, ale... Ne, počkej, možná, teď bych to mohl vyhrát. My jsou u... Hele, teď se oživili, viděli jste to? Jo, když jo. Když uhoří, tak se oživí. Prosím, zapte, ale musí to být prosím. Uhoření. A my se neoživili, ani jeden se neoživil. Kuče no, to vyhrál. Protože tví se ani nemůžou oživit. Protože oni se můžou oživit jenom ty, který schoří. Když tvůj voják schoří, tak ten druhý voják může přijít a oživit ho, pokud umřel jakoby schořením. To jsem si myslel, že 0 bodů. Cože? To jsem myslel, že budeš 0 bodů a budu se ti smát a ono nic. A přežil jsem to docela dobře, jako moje armáda vyhrála. Já vás... Jo, ty jsi mi tam už dal body, děkuju. Tak je tam už házej. Proč zase tam... umřeli moji? Dole vyhráli červený. Docela dost, ty vogo. Dole vyhráli červený. Chci to spodou ty bí. Já jedu taky strkat dolů. Strkejte ty moje, protože jsou docela, se bojím. Počkat, nalejím tam vodu, ne? To je odplavíš. No, i když to radši nebudu. To je nebezpečí, že tam házíš po jednom. Oni dostanou hned, víš co, když spadne po jednom. Já bych zmenšil to pole, aby se prostě tady nezdržovali ty mí. Okej. Tak já vás strkáme, no. Můžeme zmenšit potom pole? To vypadá, no i když, on těch pár zabil, hej, on to co zemem vyhraje možná. On to fakt vyhraje. On to vyhrál co zemem, čum. Koukej, 1v1, jo, ne. Teď to bude 1v1, hoši. To pitle ne, ale mu je nahitovaný. 1v1, ty kráso. Tak do z koho? Oooo! Ne, viděl tolik životů. Jo, už tady žádnej není. Nice. Tak tohle bylo hodně třeba vyrovnaný teďkon. Ono ty souboje jsou hodně vyrovnaný, no. Takže červený kamarád, ty jo. Dobře, kámo, dobře. Dobře on, ty jo, ale docela, no. A zmenšíme tu plochu, protože jim tam jako usazujou to. Dobře on. Dostal si bod, nebo si ho se ještě nedal? Já už jsem se ho dal. Za tohle kolo, okej, dobrý, jestli tam to chci. Jo, další tvůj. Kámo, cože? Teď to bude fakt očistit, Kdo z koho spadne? No právě, no. A oni se nezabijou normálně, ty se zabijou. Ha, tvůj, ne, tvůj, tvůj, nice. 2v2. A já mám ještě jedno, jo, další tvůj. Jo. Já mám ještě jedno v záloze, který, oh, jak odletěl ten můj. Prosím. No. Já mám ale jednoho v záloze, což je dobrý, jakože, který jsem schodil, cože, jo, takže. Tak se tam spavni už. Já se spavnu nahoru, když tak. Tak to bude 1v1, koukám. Jak jako v záloze ho máš? Protože on mi ho cože ven schodil. Tak dělej. To bude o štěstí, jo. To bude o štěstí, porazím znova, kouk jak tě porazím znova. Tak jo, můžeš jít, kamaráde. A doufám, a snaž se, jo, 1v1. Kamo, oni se nezabijou ale na hity, oni se zabijou prostě na ten pád, takže kdo z koho, jo. Jim jako schodí do tý lávový díry jako prostřed. Jo, jako schodí do tý díry. Tak sváně. Prosím. To vypadá jako možná na tý, jo, ten tvůj je nějak má lepší taktický pozice, mi přijde teďko, no. Ne, teď ne, teď mám můj lepší. Bo, jako jí docela líte, já jako, prosím, ať ty to můj, mám bod, prosím. Kámo. Neudělám ještě jednu díru na boku? Ne, takhle to už ne, prostě. Jak se bojíš, že prohraje? Že ty bys se tam pod toho mýho tu díru. Ne, to jsou moc myslí. Ty krásu, ten můj ne, jdi pryč. Ne. Koukej, ten můj, jak je v téhle pozici, to se mi nelíbí.
Odstraníme to? To se mi nelíbí. Oni půjdou. Nepůjdou po sobě. Kam, nech to takhle bejt, vůbec na to nešahy. Je, on ho posunul co zemen. Co se, co dělá? Já se to hýbe trošku. Zpátky do rohu. Já se nepůjdou. Tam takhle bejt. Já se nepůjdou, chápeš? Jo, půjdou, ale po chvíli až podle mě. Tak co navrhujete teda teďkon? Je tady doma, já bych to, no já nevím. Jako teď mám teda podost horší taktickou pozici já, no jako. No to teda máš, no. Takže co navrhuje Hestrek, ten je nestranej, jak bys to udělal ty? No prej nestranej, zpadit co dobu tobě. Já bych posunul toho kučovýho. Jo, aha. Tak dobře, to můžu teda. Já bych zboural třeba upřímně tuhle stěnu, to mi přijde spravedlivější. Tak to posunu, je takový. Tak já zbourám tu stěnu, jo. No tak dobře, Hestrek, už se to ujmul. Tak sváně, jo. Prosím. Ten můj se z toho docela jako dostal. Jo, nejmontej se okolo toho. Ty kámo, to je hrozně, to je souboj titánů prostě. Jsou nesmrtelný úplně. Oni asi jsou s tím, no. Kámo, kouk, jak jsou blízko ty díry. Uděláme ještě jednu díru tady. No tak dobře, souhlasím, proč ne? A tak ještě jednu tady. Ok, a už ale nedělejte. Hele, jak to spadí do ty díry, ty krás, jak se... Koukej, jak se nehitovali, jak chodili kolem sebe. Ne, to je moc blízko vchodu. Díry. Já umřu na hity, kámo, ti říkám. To ne, podle mě neumřu. Kámo, jak se takom misujou, koukej. Co to je? To je za osmičku. Jak oni nejdou vůbec kolem na sebe, co to je? Počkej. Dobrý. Ne, oh, ne! No tak dobře, prostě tohle... stalo se tak, dobře. Já jsem zkliknul, nechtíc. A to je jedno, že jo, to je jedno. Protože ty jste, já jsem myslel, že to... Já vím, ale tak to je jedno, stalo se prostě, že voda stejně tak mohl spadnout i ten tvůj, že jo. Ne. To je prostě štěstí. Takže vyhrávat co zeme. Ale to jsem fakt nechtěl přijít. Vyhrát, jako já hele, ale ono to je jedno, protože já stejně body nemám, jakoby. A teďkon teda, já navrhuji. Už jsem ti dal bod. Jo. Já navrhu poslední souboj, kolik máte? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Takže já navrhu poslední souboj. No dva souboje. Já bych dva ještě, aby to proti vám nevrhu. A já budu rozhodčí, protože abyste měli šanci vyhrát, já už nebudu. Tak to kučo statu, to ty spíš. Tak 3, 2, 1, teď. Pojďte, dělejte. To je útok, oh. Zabije to. Jo. Ale zabije to jak hodně rychle, ale. Kámo, ty se zabij hrozně rychle. Já to viděl tak, že jsi asi vyhrál. Štejku, ty jsi už žádný. Já nemám. Co bylo tak rychlý? Počkej, ještě nahoře jsou, nahoře a dole. Koukej, kolik má nahoře, tak to jsi vyhrál. Počkej. Takže posun se je sám, ale jo? Já si je sám posun. Jsou to tví vojáci. Mě netrefili dispečeři náhodou. Já hned jak tam budou, tak nebudu střílet. Dispeče, no. Oni tam se zabijí pádem. Oni byli nahitovaní hrozně. A jo? A koukám, že jich tady máš hodně, protože já ti jdu pomoct. Ty tady sporu najednou. Taky umřel jeden. Ty krásu, ne další umřel můj. To bude jaký vyrovnaní, co ta voda? Je, aby prostě splavila. Dej jí pryč, není vidět. Dej jí pryč. OK. Oni nemůžou na sebe. Oni jsou kamarádi teď v té vodě. Hezký. No co za pozor. Já ne, já jsem to jsem prohrál, že jo. No, to si děláš trendu. Ty jsi vyhrál, kámo. Ale jsem jich ještě spuchtu zabil jako pádem vůbec. Hodně ty dobrý. Jsi měl docela dost nahoře. Navrhu udělat díry tady zase. Já navrhu o tom strčit zpátky. Navrhu zase taky na tvůj. Vyběh. A jo? Aha. Počkej, tak až vyběhne, tak já to zadělám tu díru. Já ji taky zadělám teda. To jsou teda blbosti, co se jí kůčou udělal tady ty díry tady. Právě, že to dobrý, jak se tam fajtili. Je tam pořád? Tu se tam také strčme, jí vylezou ven. Počkat, spíš dál ho dej. Ne, on za ní nepůjde, že jo, logicky, když bude dál. Dej ho co nejdál, vole. No mě dojí nehituj, kučo, prosím tě. Neboj. Už to je odkrytý části. Už... To si děláš stran! Co? Oni se vyměnili. Ne! Fakt? Hele, ne, už se dobrý. Už se venku. Nice. Tak jdem, pojď Joši, pojď. Prosím. Musím to vyhrát. Ty jsi tam co se mě neměl toho vojáka z minulého fightu a já jsem tě musel zabít. On se sem nějak dostal. To je dobrý, tak pohodl. Je zase mu praskly věci. Tak
Hejty prohraju na to, kdo se zase odstrčí tady z toho. Tady se odstrčí, uděláme tam víc děl, uděláme jo, tady díru, tady uděláme tady takhle. Díru, no a necháme to. Ne, to jo, jo, pojď, jo, co? Jak odletěl. Kámo, to, ježiš, on zase vyhrál hashtag. My jsme měli tři rozhodující fighty spolu a třikrát se vyhrál ty. GG! 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, takže hashtag zase vyhrává, no. Juuu. Mně se líbí, jak je to úplně zdevastovaný po těch soubojích, ten oheň. No dobře, tak dneska vyhrává zase hashtag, mně se dneska nedařilo. Děkujeme za sledování a mějte se u dalších videí, ahoj! Zdar!